Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u další epizody z budovatelské strategie Savět Republic. Já už dneska na verzi 0.8.7, to znamená na verzi s vodou, na verzi, kde jsou křižovatky, semafory, dopravní značky a tak dále. Já zatím nechám tuto dopravní situaci vypnutou, protože ji budu postupně implementovat do této série, do této mapy, do měst a ono to chvilku zabere, takže tam si to všechno pořádně připravím a možná potom nějaké značky udělám i za kamerou a řeknu, kam jsem je všude dal, protože jakmile tohle to budete dávat do rozehrané hry, ono vám to problém nezpůsobí, ale musíte si to jakoby všechno promyslet a najít si všechny vlastně varianty. Ve chvíli, kdy to budujete a dáváte do rozestavěného města, tak rovnou přidáváte značky, přidáváte zóny, zákazy vjezdu a tak dále. Takže já si tady budu muset pořádně vždycky prohlédnout, když dám někam zákaz vjezdu, abych to auto vůbec někudy dostal na druhou stranu a podobně. Ohledně vody, tu implementovat začneme už dneska, já ukážu potom takový malý fígl. Každopádně vodu určitě chci do této série vyzkoušet, implementovat. Já pustím hru, chci to určitě vyzkoušet, protože samozřejmě je to na jednu stranu výzva, na druhou stranu nechci úplně tuhle tu sérii ztratit, ale i přesto plánuji ještě novou sérii na nové mapě, celkově vlastně s vodou, s dopravou, ze vším, jak to jenom bude možné. Ale asi až tak za týden, a to hlavně z toho důvodu, že chci ještě počkat, než se ještě vychytají takové ty mouchy, vychytají se nějaké nastavení a další věci ohledně nové verze. Takže dneska budeme pokračovat dál, jak už jsem říkal, v průběhu dnešního dílu, dnešní epizody už si začneme budovat i vodovody a kanalizace, ještě nejenom vodovod. Já se aktuálně podívám, co tady kde máme. Taková důležitá věc, která mě aktuálně čeká, já tady chci dostavit tuhle tu distribuční kancelář. Takže tady pošleme vozidlo na základy. Já jsem si šetřil, mám 560 tisíc, zjistil jsem, že do takhle velkého regionu, nebo není ještě tak jako extrémně velký, ale do takhle většího regionu nemá úplně smysl svážet fekálem vlastně z plašky, je lepší udělat kanalizaci rovnou do čističky, protože jinak bych to asi neuvozil. To samý rozvážet vodu lidem taky asi úplně při takovéhle velikosti měst už se až tak nevyplatí. Z toho důvodu já našetřené peníze, které jsem měl, tak tady k investuju, koupím si tady k dvě liasky, takže koupíme, tady to jsou tyhle, koupíme ještě dvě tyhle liasky, abych mohl aktivněji odvážet na hranice. No a taky jsem zjistil, že nejsou třeba plasty, já jsem si šetřil plasty, protože jsem si úplně nebyl jist, jestli tam třeba, jestli ty úplně nejmenší trubky třeba nebudou jakoby z plastu, nebo nebude třeba plast do různých těch továren, fabrik, jakoby na výstavbu, aby se tam udělali trubky, že jo, klasicky, tak plast tam nikde třeba není. Z toho důvodu já tady udělám to, že v téhle tom skladu já tady trošku napálím chemikálie, které naopak potřeba jsou. No a tady začnu vlastně odvážet plasty na hranice, takže si to tu zase nastavíme. Tak, cargo plasty, tady to budeme vozit na hranice, tady víceméně už plasty vykládat nebudem, naopak tady plasty naložím, řekněme, aby tam zbylo nějakých třeba 80% a zbytek můžeme odvozit na hranice. Takže začneme odvážet, ve chvíli, kdy pak budu mít železnici, tak to už pak budu vozit odsud vlakem, ale aktuálně to začnu tahat na hranice, protože jak vidíte, tady mám 142 lidí, což je de facto plná chemička, já za chvilku budu možná už tady nastartovat i druhou chemičku, udělat tady nějaký nadchod, abych se dostal sem, podíváme se, jak jsme tady na tom s přípojkou, přípojka je tady, to znamená, já bych to musel tahnout tudy, a nevím, jestli se tady zatím úplně dostanu, možná jo. Tady k sem a jestli tam dojdou, mohli by. Takže si tady ještě natáhneme tenhle ten chodníček, to znamená odsuď, nebo dáme odsuď, odsuď sem, sem a sem. A tam se nedostanu, proč se tam nedostanu? Velký sklon během klesání, jo. A když to uděláme ještě takhle a takhle, tak dokážu se někam napasovat? Nedokážu, škoda. Škoda. Tam asi ty lidi nikudy nedostanu teda. Tady bych potřeboval, a jak to je tady? Tady tohle to už je fabrika. Jo, tohle to už je fabrika. Takže bych tady rozjel ještě jednu chemičku, jo. Ale zatím to teda nechám. A uvidíme, jak to potom do budoucna půjde. Protože tady, vidíte, no, teď je to jenom 99 lidí. Každopádně chemikálí tady mám až. Takže já je budu muset potom začít výroba plastu taky skoro plno. Takže plasty, chemikálie budu muset začít ve velkém vyvážet a začít prodávat.
Já jsem tady u té mé stavební oblasti, možná jste si všimli, že jsem tady přiřazoval stavbu. Já jsem tady postavil hasičárnu, přece jenom, už tady mám poměrně jako nákladné, řekněme nákladné budovy a úplně bych nepotřeboval, aby mi to schořelo. Takže jsem sem dal hasičárnu, která nevyžaduje vytápění a lidi sem budu vozit potom tady k zlučiny nějaký mikrobus nebo něco takového. No a podíváme se tedy na tu vodu, já se ještě kouknu na jednu věc, jo, protože tím, jak se mi aktualizovala verze, musel jsem znovu upravit hraniční přechod, aby fungoval, takže hraniční přechod funguje, to je v pohodě. Já udělám ale to, že tady za prvý někde, tak tady tahle, jak vidíte, ta furt nakupuje, jo, to je cisterna, která nakupuje palivo, takže tu já přesunu sem, abych se jí zbavil, tu nechci. Ale chtěl jsem říct, že tady já přestanu prodávat ocel, protože ocel já teď budu potřebovat poměrně hodně. Zvýší se mi trošku prodej plasty, chemikálie a tak dále, takže na tom bych mohl něco vydělat. A mám hlavně 500 000, takže jak říkám, ocel teď prodávat nebudu, abych si ji trošku ušetřil a trošku se připravil právě na vodovody, kanalizace, hlavně vodovody, protože vodovodní trubky jsou, je na ně potřeba ocel. No a já bych se asi tedy pustil do prvního plánování, právě té kanalizace, vodovodu, vodoinstalace. Takže já vám ukážu takový fígl, který já budu používat. Někdo možná řekne, že to je podvod. Na druhou stranu, tady si je třeba si uvědomit to, a já to zkoušel, že během měsíce máte po regionu. Během měsíce mi spokojenost klesla z 90 na nějakých 40%, zdraví to samý, lidi asi 5000 minus a tak dále. Takže tady prostě není čas to budovat z vlastních zdrojů v již postaveném regionu za zachodu. To byste mohli v nějaké malé vesničce, kde uděláte třeba právě ty cisterny, jeden provizorní vrt a potom to rozvážíte. Ale tady si myslím, že bych to zachodu prostě neudělal a nechci úplně tuto sérii přijít. Takže já vám ukážu takový fígl, jak to můžeme udělat. Je jich několik. Tady vidíte, že já mám aktuálně vodoinstalaci vypnutou, ale můžu stopnout hru, pauznout hru, dám nastavení, zapnu si tady vodu, jinak vidíte, kolik už je tam nastavení, přemýšlel jsem taky, že to bude chtít možná nějaký tutoriál, ve kterých vysvětlím ty jednotlivá nastavení při zapínání hry, protože už je jich tam opravdu velké množství a ne každý třeba pak jako musí vědět, co které to nastavení dělá. Ohledně tutoriálu určitě nás čekají také tutoriály, podrobnější tutoriály na vodu, na kanalizaci, na dopravní situace, jo, na ty křižovatky, značky, semafory a tak dále. Jinak já aktuálně už mám vlastně ve hře módy, takže to načítání chvilinku bude trvat, ale doufám, že to nebude zas tak dlouhý, už by to mohlo za chvilinku být. Budeme pokračovat, paráda, už jsme tam, tak. Takže já mám vypnutou hru, ale teď jsem si povolil vodu. Já první, co udělám, tak bude lučina. Lučinu, já to mám tedy, přiznám se, trošičku promyšlený. Tak, lučina, tady použiju tyhle ty dvě malé studny, nebo tyhle ty dva malé vrty, které vlastně umístím sem, abych dosahli na elektřinu, takhle. Takže tady bych dal jeden. Vidíte, čistota 4%, takže to je v pohodě. A druhý bych následně umístil, aby taky dosahl na elektřinu. Takže druhý bych mohl umístit třeba sem. Vidíte, čistota, nebo spíš sem, ať tam nemám tak druhou trubku. Čistota 5%, to je furt v pohodě. Jo, to je furt v pohodě. Takže já tady udělám takhle dva. Můžu, jo, tady vidíte, byl kousek, tady dokonce 4. Takže, ale jestli je 5 nebo 4, to už si myslím, že není tak důležitá, jakoby takový důležitý údaj, nebo takový rozdíl, řekněme. Tak, takže tady nechám takhle dva tyhle ty vrty. Já sem natáhnu silnici tady odsud můžu. Jinak já mám aktuálně vypnuté vlastně přichytávání v břížce. To nepoužívám, to mám teď vypnuté, protože jsem ho neměl aktivovaný od začátku, takže... Tak, použiju ho potom v Ostravě na té novém sídlišti. Tak, tady já pošlu tedy k stavbu na tuhle silnici. Další, co budeme potřebovat, takže tady máme vlastně vrty. Další co, tak bude úpravna vody pitné. Tam je výhoda, že ona nespůsobuje žádné znečištění. Takže já tu úpravnu můžu dát sem. Tam je samozřejmě problém, že úpravna poměrně žere proud, elektřinu, takže já tady pak natáhnu ještě, dám vedlení ještě jednu rozvodnu. Ale já bych ji udělal tady, takhle si myslím, že by mohla být.
Tady ti také můžeme dát, proč ne, takhle si myslím, že by mohla být dobrá. Lidi tam dojdou, je to kousek k tomu sídliště, já tady odsud pak vlastně budu tu vodu distribuovat rovnou tady do Lučiny. Bude to čistička pouze pro Lučinu. Tady ta budova je trošku dražší, ale to nevadí, to se nám vyplatí. Tak, takže to uděláme takhle. Tady budeme muset někam umístit také čerpadlo. Já mám tady k obavu, nebo obavu, no mám i vyzkoušeno trošku, že i když to vypadá, že je to na kopci, ona mi tady ta voda prostě nepoteče. Takže já semka dám čerpadílko, to dáme třeba sem. To můžeme dát sem, ať tam nemám daleko chodník, takže to čerpadílko můžeme dát sem, takhle. Natáhneme k tomu chodník, protože ten chodník je jenom na stavbu a potom případně pro vlastně bezpečnostní složky. Tak já tady udělám jenom zpevněnou cestu. Půjdeme do podzemí, natáhneme tady trubku, já použiju ty největší, 127, protože když se podíváte, tak studna dává 70 kubíků denně. No a my potřebujeme vlastně tady těch 127. Tak a natáhneme to. Dáme F3, ať víme do podzemí. Takže natáhneme takhle, tuhle tu trubku, sem. Pozor, ať se vám to spojí. Jo? Vždycky si zkontrolujte, že tady zmizela vlastně ten přípojný bod. Protože ono dost často se stane, že to bohužel nezmizí. Tohle 112 tun, to možná mohl tahnout. A ono, když ono ve výsledku, to bude asi taky. Tak, hodně často nebo občas se stane, že se to jakoby nespojí. Zůstane vám tu pak ta šipka a potom to nefunguje. No a tady uděláme teda. Co je? Jak budova v cestě? Takhle. A takhle. Tak, takže takhle máme vodu tady vlastně z těch studní přímo do té úpravny té pitné vody. Další, co budeme potřebovat, tak samozřejmě budou vodovodní přípojky. Takže já když si tam dám, tady jsem se omylem přepnul, já když si tam dám vodovodní přípojky a vidíte, že mají určitý dosah. Jo, a kam je budeme dávat? Já jich tady měl asi 5 a fungovalo to v pohodě. Takže důležité je také říct si, kam to budeme natáčet, abychom ušetřili nějaké finance za trubky. Já bych jednu bych dal tady. Takže když chytím shift, zmizí mi ta pavučina, ale nemůžu potom točit budovou. Jo. Takže jednu z nich já bych dal sem, a já ji takhle dám zrcadlit, protože budu chtít, aby to bylo... Takhle, to by mohlo být takhle, tady. Tak, tu dám sem. Cestu, chodník, tam zase udělám jenom zpevněnou cestu, to si myslím, že bude úplně bohatě stačit. Takže tady je jedna, já se jenom kouknu, jestli mi to teď ukáže, ale myslím si, že mi to neukáže tady v překrytí. Ne, neukáže nám to nic. Elektřinu, teplo, ale vodu to neukáže. Jo, myslel jsem, jestli to neukáže, jakoby které budovy má tahle ta pokryté, ale dokud tam ta voda není, tak ono to nic neukáže. Takže to je jedna. Druhou bych dal tady semka někam k tomu obecnímu úřadu, nebo řekněme národnímu výboru, nebo co to je. Tak a tam bych to tahnul z druhé strany, takže tu bych dal, aby byla připojená, nebo otočená ta přípojka takhle, jo, to by šlo. Zase podržím CTRL, tím se tam neudělá ten chodníček, následně tam udělám takhle jenom zpevněnou cestu. Tak, to je jedna, druhá. Další vodovodní přípojku bych dal semka k univerzitě, protože pitnou vodu potřebuje všechno, takže i univerzita, koleje, víceméně opravdu jako koleje, vysokoškolské, internáty, všechno potřebuje vodu, jo, všude, kde se vám nacházejí lidé. Tak, takže to je další, takže to je jedna, dva, a potom další bych dal třeba semka někam, tři, tak, to bychom mohli dát a natočit jí takhle a dát jí třeba, co je tady, to je kiosek nějaký, takže bychom jí mohli dát třeba sem, můžeme, takže semka dáme další, takže víceméně mám pokrytý tohlensto, mám pokrytý tohlensto, mám pokrytý tohlensto, mám pokrytý tohlensto a ještě semka a víceméně semka jednu. Takže další bych dal potom někam, když ji dáme sem, tak pokryjeme i tamhle lihovar, což taky jako nestojí úplně, není úplně marný. Soud pokrytý, ale tady zase nebudeme pokrytý soud, tam nevím, jestli došahne, jo, tam došahne tahle sta. Každopádně lihovar stejně pak bude mít svoji studnu, takže já bych dal tuhle tu výpu, nebo tuhle tu přípojku vodovodní dáme sem.
Takhle zase podržím CTRL, aby se mi tam nepřipojila k té silnici, protože já si tam zase udělám jenom prašnou cestu. Ještě zkusím, jestli si ho povede takhle, abych tam neměl přechod zbytečně. Tak a jednu bych mohl dát ještě semka někam vedle nemocnice. Uvidíme, doufám, že to bude všechno potom pokrytý, mělo by být. Tak a tu natočíme jak? Tu natočíme vlastně, jo, takhle. A vyjde se mi tam nějaký tam dostat? Abych tam udělal tu cestičku, jak semka ji dáme, tak ji dáme sem. Tak a zase chodníček, chodníček, chodníček. Tak, takže máme vodovodní přípojky, zatím nebudu řešit kanalizaci, teď budu řešit opravdu jenom vodovod a přípojky, a ne všude, já ji postavím nejdřív v Lučině, potom v dalších městech. Další, co potřebuju, tak budou tady nějaké rezervoáry, já si dám tohle, co dám, škoda, že se mi teď jako zobrazují všechny ty chodníčky, ale vidíte, že co jak já to mám natočený a úmyslně, takhle, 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 to znamená, že jeden ten rezervoár já dám sem, natočím ho, jak to je, natočím ho takhle. Takže semka dám jeden rezervoár. Takhle, semka dáme jeden. Zase můžeme chytnout chodníčkem, abychom na to pak nezapomněli. Tak a druhý, když si všimnete, tak já mám. Zase tam dáme rezervoár tady. Takhle, a já mám tuhle tu sem, sem a tuhle tu sem. To znamená, že tenhle ten rezervoár já můžu dát případně třeba, kam ho dáme. Abychom ušetřili, tak ho dáme semka vedle fotbalového hřiště. To by šlo. Takže semka vedle fotbalového hřiště dáme tento rezervoár. A jak to tady máme, takže takhle to natočíme. Jo, to bude ideální. Tak a zase spojíme chodníčkem. Paráda. No a teď, co musíme udělat, je připojit vlastně tu čističku a ty rezervoáry. Tam určitě dáme čerpadílko, tam dáme jenom jednoduchý čerpadílko. Takže to já dám, ne, to není čerpadlo, čerpadlo je tady vedle, tak. Čerpadlo téčkem budu zrcadlit, aby mi chodník vycházel vlastně jakoby doleva. Tak a tady dáme tedy tohle. A budu se snažit ty trubky tahat tak nějak jako rozumně, aby mi nechodili úplně extrémně pod budovama. Ale ono se to samozřejmě ne všude jako povede, jo. Tak. Teď pozor na to, abyste se nechytli vedle, jako se mi to povedlo teď mě. Tak. Tady máme pod fotbalovým stadionem, si myslím, že to jít může, to není zase takový problém. Tam budou mít závlahu, takže tohle je jedna větev. No a potom musíme to samý udělat sem, že jo. Tak tady já bych to udělal tak, že půjdu takhle. Tady odsud, jsem se nepřipojil. Tady odsud bych šel sem. A tady bych šel, vlastně, tady semka dáme čerpadílko. Semka dáme čerpadlo, tady dáme čerpadlo, takhle. Tady bude voda pod autobusovou zastávkou, ale to si myslím, že zase není nic hrozného, nic, co by nám mělo nějak jakoby bránit v něčem. Tak a vodu zase teda budeme pokračovat. Bude to trošku dražší ohledně oceli ty trubky. Já jsem ho postavil naopak. No a tam je blbý, že já ho teď neotočím. Sakra. To je jedno. Takže tohle to tady zbouráme a dáme ho sem. A proč ho neotočím? Protože jakmile pustím hru, tak bude problém, že jo. Tak bude problém ohledně toho, že lidé budou potřebovat tu vodu. Takže já to udělám tady a tam to mám smazaný, ale mizí až když pustím hru. Paráda, takže odsuď sem. No a tady k odsuď zkusíme sem. Tak, takže v tuhle chvíli máme, že jo, tady vodu vlastně načerpáme z nějakého povrchového nebo spodní vodu. Tady ji upravíme přes čerpadlo do rezervoáru, přes čerpadlo do rezervoáru. No a teď potřebujeme, že jo, ještě dostat tu vodu do těchhle z těch tří vodovodních přípojek. A to samý tady potřebujeme vodu dostat do těchhle z těch tří vodovodních přípojek. Takže já bych tady aktuálně postavil a postavíme tady k asi, jak to uděláme. Postavíme tady k vlastně tuhle tu pumpu velkou, jmenuje se to velká pumpa, tak asi bude velká, čerpadlo prostě, tak to dáme sem ke studni, nebo teda studni, k fontánce, paráda. No a tady už nemusím dávat ty největší trubky, tady já dám tyhle, já mám prostě, řekněme, rád, klidně tam můžu dát dvě, že jo,
Ale to celku jednu, nebo necháme jednu. Já mám, jakoby úplně nestavím třeba, že bych jako jel minimum, když mám tu možnost, tak dávám prostě to největší a aspoň pak nemusím časem řešit problém, že tam někde nemám, nebudu mít tlak nebo něco takového. Tak, tady zase bych to udělal tedy, kdybych to udělal nějak, aby to šlo třeba takhle, takhle a takhle, aby to mělo nějaký styl, aby to tady prostě nešlo. Jo, nechci úplně dělat to, že vezmu a takhle to spojím úplně napříč skrz ty domy. No a tady bych to natáhl takhle. Je to vedle domu, ono samozřejmě to vypadá, že je to pod domem, ale je to vedle domu, takže můžeme takhle, nebo jinak. Tady to natáhneme takhle, takhle, tady kolem nemocnice a takhle spojíme. Super, takže tímhle s tím už tahle ta větev z tohohle rezervoáru jde tady do těch přípojek vodovodních. No a teď uděláme ještě tu druhou stranu, tak tady zase někam musíme umístit to velké čerpadlo. Takže já bych to velké čerpadlo v tuhle tu chvíli tady umístil kam? Jde se mi sem, tam je chodník, tam ho nedáme, takže tady, že bych ho dal takhle mezi vysokoškolské koleje, dostanu ho tam. Dostanu. Tak jo, tak ho dáme tady také mezi vysokoškolské koleje čerpadílko. Tak a zase natáhneme z rezervoáru. Klidně použiju tu největší. A tady já jsem použil z toho rezervoáru asi tu menší, že jo? Což je škoda. Tady já to ještě předělám. Tady to ještě předělám z rezervoáru klidně tu největší. Ať se to dělí pak vlastně až v tom, v té čerpačce. Tak. A tady to tedy uděláme stejně. To znamená odsuď a zase půjdu. A respektive tady bych to mohl udělat ještě možná trošku jinak. Ne, udělám to takhle, ale půjdu odsuď. Abych měl případně tuhle tu doleva ještě volnou, kdyby mi to nestačilo. A kdybych musel. Tak. A kdybych musel potom ještě jakoby přidávat další vedení, tak z toho důvodu si ji nechám volnou. Tohle to uděláme takhle. Tak, tady k tohle z toho, jak to potáhneme? To bychom mohli tahnout tudy, sem. Tady takhle. No, ještě trošku uberem. Tak. Tak, potom to budeme tahnout teda takhle. No, dejme tomu, že to úplně pod těma domama nejde. Tak, tady můžeme pod kašnou, nebo co to tam je. Tak, a takhle. A tady odsuď. Semka, vidíte, se to pěkně přichytává. Tak a vlastně sem takhle. Tak jo a máme zasíťovanou lučinu. Myslím si, že když teď se na to tak podívám, představíme si nějaký kružnice, tak by to teoreticky mohlo obsahnout celou tu lučinu, že jo. Jo, možná pak třeba tady ještě, ale aktuálně takhle to nechám zasíťované, s tím já jsem teď spokojený. Jak jsem říkal, jo, budu se snažit, abych opravdu netah prostě takhle jako skrz prostě domy a podobně nějaký prostě tady harakiri trubky. A kanalizaci se budu snažit tahat po silnici, ať to má pěkně kanály, ať to má nějaký vzhled. No a co já teď udělám? Já teď potvrdím, mám stavbu ze svých zdrojů, tak to potvrdím. No a nyní si zaprvé hru uložím, to z toho důvodu, kdyby mi to spadlo nebo něco. A nyní vypnu tu vodu. Jo, je to takový fígl, někdo řekne, že je to podvod, že si to tím ulehčuju, a šlo by to třeba i přes cheat mod. Na druhou stranu musíme si uvědomit, že ve chvíli, kdy máme rozehrané série, rozehraný savey, tak tam přibude poměrně velká novinka, poměrně mechanika, kterou úplně nemůžete ošidit. A jak už jsem říkal, a i si to můžete vyzkoušet, když nestavíte za peníze, stavíte z vlastních zdrojů, tak někde nějakou malou vesničku, OK, tam to asi půjde. Ale prostě u větších měst, sídlišť, tam jako co si myslím, a co jsem i tak jako zkoušel, viděl, počítal, tak prostě to tam během chvíle nemáte šanci postavit. Jo, během chvíle tady máte šanci postavit. Tak a tady já potom ještě tu elektřinu, ale aktuálně si tady, ne, tady to jsem udělal špatně, dám si tuhle. Aktuálně si tady dám, abych jezdil, já použiju F3, abych pěkně viděl a budu se snažit poslat vlastně vozidla na všechny tyhle ty místa, abych začal tohle to stavět. No, abych postavil všechny vlastně tyhle ty vodovodní přípojky, rezervoáry, čerpadla. Tak, ale tady jsem dal, to nevadí. Semka. Tak, tohle to začnu stavět a já víceméně můžu už stavět i třeba tady to potrubí.
Takže to takhle uděláme. Teď by někdo řekl, že možná by bylo ideální třeba udělat automatické vyhledávání. Jo, možná jo. Jo, tady nemám chodník natažený. Tak, tohle to. Tak, co ještě? Tohle to, tady tohle. A mělo by to být celý. Jo, takže tady chybí jenom tady tahle ta část, protože tam se nedostanu přes, tam nemám chodník. Takže tady dokončíme chodníček. Tady takhle dokončíme chodníček, super. A nyní už tam můžeme přiřadit teda tuhle tu budovu sem a sem. A tohle to teď nechám, já si úplně nedělám iluze, že to bude postavený za chvilku. A myslím si, že to samozřejmě bude nějaký ten rok trvat, nebo rok doufám, že ne, ale bude to chvilku trvat. Na druhou stranu, jak už jsem říkal dneska několikrát, ve chvíli, kdybych to pustil a začal stavět ze vlastních zdrojů, tak bych o tu sérii přišel. To prostě, to nepostavíte. Jo, museli byste třeba za peníze, nebo prostě mít menší vesničku, nebo nevím jak konkrétně, jaký jakoby úplně nemám jako všechny varianty otestovaný, ale takhle by to bylo hodně, hodně náročný, ale spíš až řekl bych nereálný, jo, až nereálný to tam do toho dostat. Takže uvidíme, to znamená, to máme vodovody tady v Lučině, mě ještě bude čekat vodovod v Horní Lhotě, vodovod v Bystřici, vodovod v Ropákově a pak také ještě kanalizace. Jo, takže já příští epizodu už bychom si udělali vlastně stejný vodovodní systém i v jiných městech. Možná bych to udělal třeba potom už příště nějakým timelapsem, protože to bude zase to samý. Nějaký zdroje, úpravna vod, nějaké vodovodní přípojky, natáhnout vodu. Můžete k tomu, jak už jsem říkal, používat taky technické služby, jenom bohužel jsem si neuvědomil, že se tady nepropíše do této budovy, jakoby do toho módu ta voda, já myslím, že se tam propíše, že to bude jakoby funkce těchhle z těch budov. Takže já tady ty technické služby zatím využít nemůžu, ale uvidíme, jestli třeba nějaká aktualizace by to nezměnila, uvidíme. Zatím je nechám postavený, zbourat je můžu totiž úplně vždycky. Tady já musím navozit stavební materiál, abych postavil tuhle stavební firmu, možná si říkáte, proč tam jako staví stavební firmu takhle jako rychle poměrně. Důvod je jednoduchý, ten důvod, proč já tady stavím tuhle stavební firmu je, že odsud pak budu moct z těch skladů navážet materiály vlastně tady na ty stavby, což pro mě bude hrozná úspora. Jo, hrozná úspora času a i paliva a všeho. Protože v tu chvíli tady já si sem teď vlastně ty materiály navážím. Jo, vidíte, kolik tu toho mám. Ocel zatím trošičku pošetřím, protože to je samozřejmě moc nemám. I když teď ve chvíli, kdy přestanu prodávat, tak by mohlo být zase trošičku víc. Nezaměstnanost 53 lidí, to se mi úplně nelíbí. To se mi úplně nelíbí, obávám se, že to bude zde. Že nezaměstnanost 53 lidí budeme mít zde. Ne, tady překrytí. Tak jo, to je tady problémový. Problémový je to zde. Já si myslím, že je hlavní důvod ten, že ta Kropákov, že prostě tady odsud nestíhám odvážet. A že když už odvezu, tak tady je prostě plno, jo, že je tady málo pracovních míst. Ono se to podle mě hodně změní, jakmile dodělám tuhle tu stavební firmu pro vlaky. No a taky bych mohl sem začít navážet více třeba do téhle rafinérky. Tady aktuálně vidíte, že ještě máme poměrně dost místa, paliva máme taky poměrně zajímavou spotřebu. Takže já bych tam měl mít někde autobus, který jezdí semka. A koukneme se všechny související vozidla. Tady vidíte, máme jednu linku. Podíváme se, odkud jezdí. Jo, ta jezdí takhle, tahle linka. Takže já koupím, řekněme, třeba 3 autobusy ještě. Koupíme 3 autobusy. A, tak. Tady třeba škoda, že nejde jakoby kopírovat autobus, že byste jenom klikli jako skopírovat nebo něco takového. Takže autobus. A teď já si nejsem jistý, jaký on tam jezdí. Ale aby tam jezdili ideálně stejnou rychlostí, jo, 70 ne. Tam jezdí, co je to za autobus, kde ho máme, tady. Icarus 256, máme tam ještě Icarus 256 někde, Icarus tady. Takže koupíme tyhle sty, koupíme ho 3x, tady vezmeme tohle, ne, pozor, ten ne, já potřebuju ten, který mi jezdí sem. A já tady odsud můžu pak posílat lidi i do tyhle sty chemičky, jo, takže... Tak, všechny vozidla, takhle, tak, kde je tohle to vozidlo, takhle, super, a přiřadíme tedy sem, paráda, tady tyhle ty vozidla pustíme,
Ještě dáme linku a dáme tady odstup na lince. A teď je všechny pustíme. Můžeme i takhle, to je rychlejší. Pustit. Paráda. Takže autobusy odjíždějí. Já když se kouknu sem, tak chybí štěrk. Tady chybí štěrk, protože já ještě tady nemám dokončený tyhle ty dopravníky všechny. Já tam na to využiju i tady tuhle stavební firmu. Já zdroj prostředníků na výstavbu. Jo, a to mám takhle, jasně, už to vidím. Já to měl zavřený. Tuhle stavební firmu já pak využiju na výstavbu těch různých malých tady k jímek, přípojek, rezervoáru a tak dále. Takže já si to sem také, hodně blbě se mi to tu bude hledat, teda bych řekl pravdu. Takže i to je důvod, proč jsem třeba používal jenom tu polní cestu. Tady samozřejmě uděláme nějaký lesík, abychom měli tady ty zdroje naše, jakoby, aby to vypadalo, když jsou v přírodě, tak tady také trošku zalesníme tu ten kopec. Tak ještě tam hodíme třeba nějaký buk taky, aby to byl jako smíšený les, paráda. Tak, tady já jsem chtěl ten štěrk, takže kde to máme, teď jsem tady. Takže tady já ještě k této distribuční kanceláři připojím tohle z toho a to tam připojím, že chci vykládat štěrk. Paráda. No a uděláme ještě cestičku. Cestičku já bych udělal jenom takhle tady takovouhle pěšinku. A v tuhle chvíli se mi rozjede i tahle chemička. Jo, a já jsem tady možná postavil zbytečně malý sklad, protože vidíte, že tady máme prostě 155 tun chemikálí. To mi připomíná sklad chemikálí, protože úpravna vod potřebuje chemikálie, nemá služební přípojku. Tak já si stejně i přesto tady ještě chci postavit nějaký menší sklad. Řekněme třeba 50, 100, třeba tenhle ten. Na 100 tun, i když to je moc 100 tun, tak třeba tenhle ten na těch 50 tun. Já si ho chci tady postavit, postavím ho třeba tady také za tím parkovištěm, vedle fotbalového hřiště. No a tady budu uskladňovat potom chemikálie, které budu přes linku, protože semka to jinak nenapojím, budu přes linku navážet vlastně do té úpravny těch povrchových nebo té pitné vody. Jo, teoreticky bych mohl ten sklad dát třeba i sem a udělal to taky možná nebude tak špatný. Takže dáme sklad takhle sem. Silnici tady natáhneme ale odsud a to z toho důvodu, abych to vlastně nepřipojoval tady na dálnici. Takže tady odsud, tady tuhle tu přípojku já pak taky budu muset ještě nějak upravit, nebo tady udělám prostě normální klasickou úrovňovou křižovatku, abych tu z tohohle mohl časem udělat taky dálnici. Tuhle tu cestu dáme také stavět, paráda. No a já si sem potom navezu nějaké chemikálie k té úpravně, protože jak vidíte těch chemikálií já mám opravdu hodně. A tady je to víceméně skoro plný, ti to odváží co? Přivezli chemikálie a tady veze na hranice 8000, veze na hranice plasty. Já potřebuju tedy také tady dokončit tuhle distribuční kancelář, abych z tohohle skladu mohl začít pomalu ale jistě navážet materiál také sem. Když jsme u toho navážení materiálu do skladů, tak já semka koupím ještě nějaké valníky. Takže valník. Protože jsem si šetřil peníze, ale víceméně jsem zjistil, že to ani nevyužiju. Jo, že stejně nebudu prostě jakoby nakupovat tolik vozidel a ono ještě než to budu všechno k dispozici, tak ono to chvilku bude trvat. Tito, když se podíváme, tak vozí co? Vozí, nakládají dřevo, takže tohle to pojmenujeme jako sklad dřeva. Sklad prken, ocelárna. Tak, super. Takže vozí, co tady mají všechno. Takže vozí sklad prken, ocelárna, sklad cihel, ocelárna, sklad ocel, takže nakládají prkná cihly, ocel a vozí to do Cargo Ostrava stavebniny, Ostrava sklad ocely a tohle je co? Tady, jo, a nakládají tady ještě nakládají panely. No, tak já ještě udělám jednu věc, já ještě tyhle z té stavební firmě přiřadím tenhle ten sklad, aby i do tohoto skladu začali navážet. Dáme tam třeba také na 70%, nebo dáme klidně na 100%, aby mi i sem začali navážet ty materiály, protože odsud já je potom zase budu třeba přes tuhle tu distribučku vozit semka do této fabriky, nebo této vlastně výrobny, nebo stavby železnic, výrobny železnic, do této budovy, kde budu mít zajištěnou stavbu železnic, aby se mi to trošku zrychlilo. Víte, že nezaměstnanost víceméně už trošičku kolísá, ještě se podíváme, jak jsme tam na tom. Ještě stále tu nějaké
nezaměstnané tajterdliky máme, ale myslím si, že už to nebude tak hrozný, že za chvilinku to bude v pohodě a za chvilku už to bude odvozený. No samozřejmě tam jde o to, že chvilku trvá, než se ty linky srejdou, než se srovnají. Víte, ty autobusy se tu jako spíš plazí, než aby se tu pohybovaly. Tak tady k odsuť, co? Jo, já tady mám, aby šli, ne, tak to vymažem. Můžou jít sem i sem, že jo, tady k tím nebudeme dávat, že musí do rafinérky. A to mi připomíná, že bych se chtěl taky ještě na závěr podívat, jak jsem na tom tady. Tady chybí 45 tun oceli, to je docela dost. Ale tohle to už máme sem. Jo, já chci semka koupit ještě jednu cisternu. Cisternu, tak a jakou, co sem koupíme? Aha, tady tu 10 paliva, to je docela drahá, ne? 13, koupíme sem tady tuhle tu nějakou, ale nějakou, abych ji poznal. Tak, kterou, těchhle těch mám hodně, modrou, červenou, žlutou, tuhle zelenou třeba. A tady udělám to, že budu jezdit odsud, sem. Tady bude vykládat, tady bude nakládat palivo, tady bude vykládat do 100%. No a tady bude nakládat ve chvíli, kdy tady bude 70%. No, on teď jede, protože to je to, co jsem říkal, nestopnul jsem si hru předtím. A tady já ale ještě udělám uklady jen toto. A tady udělám uklady jen toto, jo. Jo, a on tady vlastně víceméně teď napustí. Měl by teda nabrat palivo z téhle z té nádrže. Takže tady bude ubývat nádrž a převeze ho sem. A odsud to mám pak propený s železnicí. Jo, ale tady já mám pohlídáno, že tahle distribuční kancelář mi nedovolí tady mít více paliva než o 70%. To znamená tisícovku. Jo, a potom to vlastně semka bude navážet a tady já mám kapacitu 5000 litrů nebo 5000 tun. Tady samozřejmě hustota je jiná, takže budeme tomu říkat tuny, je tady 5000 tun, takže 5000 tun litrů by to bylo trošku odlišné číslo. Tady tohle se mi úplně nelíbí, tam já to asi pak přes cheat mod trošičku srovnám dolů. Můžeme to zkusit rovnou, jestli se nám to povede. Zase já si to ale nejdřív uložím, protože tohle to není úplně jako věc, kterou byste přes CTRLZ vrátili, nebo něco podobného. Jo, mi se nelíbí, jak je tady ta zem přes ty koleje. To se mi opravdu nelíbí, takže já tady dám cheat mod a dám režim editoru, dám tady terén, dám si srovnat, dám si úplně to nejmenší, co můžu. Jo, a také párkrát tady kliknu. A ne, dolů. Tak a tady taky, aby ty koleje vylezly pěkně. Tímhle s tím jenom opatrně, protože to vlastně ignoruje budovy, tak aby vám pak ty budovy někdy jako extrémně nelevitovaly. Jo, ono také z vejšky to stejně nebude vidět, ale aby vám to potom někdy jako nelevitovalo, možná teď už tady ten kousek, ten roh trošku bude levitovat. Ale vypadá to aktuálně lépe, si myslím, ty koleje, než předtím, to samým potom možná můžeme udělat ještě tady. Tak jo, takže tohle je ode mě pro dnešek všechno. Víceméně začínám tedy v Lučině budovat vodovody. A příště bychom mohli zkusit udělat kanalizaci, tam ještě musím vymyslet, tady asi z Lučiny bych to mohl vypouštět, tady je stejně elektrárna, takže z Lučiny bych to vypouštěl tady někde, takže by tady mohla být někde čistička odpadních vod, a i tady kam jí narvu, no úplně jsem nikam nenarvu, a někam tady třeba stažený potrubím do čističky a tady do oceánu bych to vypouštěl. Tak, abych to tady asi viděl udělat tu Lučinu. Tak jo, takže mějte se pěkně, no a já se u další epizody ze série Savět Republic budu na kanále Krejcák těšit zase naslyšenou. Tak ahoj, ať se vám daří. Děkuji vám za shlédnutí dnešního videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr či komentář. Také bych rád poděkoval členům Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry a farmář Lukáš. Tak se mějte, čau!